Tak jo, takže čus, teď já vás vítám tohle videa, nacházíme se na pražském letišti. Asi se ptáte, proč tady jsme. Letím na mezinárodní závody v Římě, kde budou všechny legendy z celého světa, tak polejte se mnou. Kufr nám dorazil naštěstí. Tak jo, my už se nacházíme v Římě, teda není to úplně v Římě, je to v Ostii, ale je to u Říma a jdeme se najíst po dlouhém letu a pak máme první trénink a z toho vám natočím snad nějaký záběry. Jo lidi, přesouváme se do skateparku, jedeme tady na koloběžkách, je to asi 2 kilometry a ozvu se vám ve skateparku. No, tak jo, máme po prvním tréninku, musím říct, že teda nebyl moc dobrý a skatepark mi teda jako brutálním způsobem nevyhovuje, ale zkusím tam zítra něco zajedno. Uvidíme, co z toho vznikne a asi se vám ozvu až zítra, možná ještě něco natočím tady, jak se budeme koupat, ale spíš se vidíme až zítra, no. Tak uvidíme, co z toho vznikne. Takže ahoj, zdravím do Ondrový 128 GB galerie, doufám, že se tam to video vejde. A samozřejmě zdravím do vlogu. A řekni, co se tady děje, prosím tě teď. Co tady teď děje? Teď tady hrajeme na New York City takový ty grupy na kolech, jak se vyhýbají autům. Let's get it. Fucking send it. I will send it. A ty tady jde pošredit Jamieho Hula pekostroj. Ten byl totální. Koukejte tady na to, tyjo, tady je to tak nádherný. Tam vzadu jachta totální, tyjo, nějakých miliardářů. Bože, fakt se mi tady líbí moc. Jako jedna věc, co se mi tady fakt nelíbí, tak je ten skatepark, ale jinak ty viby tady, tyjo. To je fakt hezký. Je to crazy, bráško! Jo, je to crazy, máte. Oh! Tím právě udělal side flip. Yes. Tak jo, máme tady další den. Už jsem si zajel svůj první trénink, bylo to teda takový jako lepší než včera, určitě včera byla fakt tragédie. A za chvilku nám pojede první heat a pak je čas na mě, takže do toho zkusím dát všechno. Je to teda fakt těžký na ježdění, ten skatepark, ale snad to nějak půjde. Put this beautiful downhill knuckle drag, a triple bar to bar spin. 33 seconds. Andiamo Ondra, andiamo! Ecco quel overhead e bellissimo grab sulla schiena. Quel board slide scivolando con la tavola. Come on, keep it going. You still have 20 seconds. Oh my God. A lot of talented riders that we have here at Ostia Skate Park. This talent is from the Czech Republic, ladies and gentlemen. With this whip front strut, 180. Oh my God, that was a cover rewind bar spin. And it's time! Tak jo, máme konec dne, zapomněl jsem vám natočit, jak dopadly kvalifikace, ale jsem v semifinále, takže zítra vám natočím něco z tréninku a za 2 dny nás čeká semifinále a do finále postupuje 10 jezdců, tak snad se mi to povede. Budu teda muset se hodně snažit, ale snad to vyjde. Koukněte se na tenhle krásný západ, jo.
Fakt je to tady nádherný. Užívám si to tady moc, tyjo, takže se na to vyjde do toho semifinále. A zítra jdem do Říma, tam mám taky něco určitě natočit. Jo, máme tady další den, já jsem právě na cestě do skateparku a tam mě čeká trénink a pak za 2 dny zítra mě čeká teda to semifinále, dneska ještě jedem do Říma. Jo, takže dneska ještě jedem do Říma, tak tam taky něco natočím, protože Řím je hezký město. A tak. Tak jo, už se nacházíme v Římě. Zatím je to teda tady fakt nádherný. Say hi, Janoš. What up guys, we out here in Rome. Yes, takže jsme tady v Římě už. Tak musím říct, že zatím Řím je jako nádherný. Líbí se mi to tady moc. Oh, Janosch, ich hatte nicht Tak jo, už jsme u Kolosea. Tak jo, už jsme před Kolosem. Je to teda v realitě fakt obrovský. Ahoj, jak se máš? Image CG, way to Ondrej ve videu. Nice! Pojedeme do jiné země. Už tam skoro jsme. Jo, a jsme tady, prostě teď jsme v nejmenší zemi na světě, je to tady hodně cool, jo? Z nějakého důvodu tady je asi 1000 židlí, nevím proč. Ale jo. Tak jo, už jsem tady zpátky ve skateparku a za chvilku tamhle bude probíhat semifinále žen. Tak se na to se mnou pojďte podívat a pak máme 45-minutový trénink před semifinálem a pak už se jde na to a rozhodne se o tom, jestli dneska postoupím do finále. Let's go! Oh. Umbrella 180. 45 seconds. Esattamente le fasce attuali. Yeah, that's what I'm talking about. Keep it going, keep it going. We have that downside kickless rewind 180, followed by a front on the yes side. Front up. Ecco il passo into tailwind. All right, good run with this beautiful downside kickless tailwind. Tak jo, mám za sebou trénink na semifinále, bohužel jsem nic nenatočil, protože tady nikoho nemám. Za chvilku se jde na semifinále, natrénoval jsem si backflip přes spinu, tak snad to padne v jízdě. A jo, trénink byl fajn, tak uvidíme, jak to dopadne v semifinále. Ha avuto un'ottima prima run ed è pronto a farci vedere che passo è fatto in questa seconda run. Vediamo se riuscirà a fare qualcosa di meglio e per il momento ce la sta facendo con questa combo incredibile. Ecco il double throw seguito dal whip. Oh wow, the whip kick by whip. He's from the Czech Republic, ladies and gentlemen. So of course he's talented. Like a lot of the riders there. Look at this guy, look at this height. 15 seconds left on the clock. From that second round, we're gonna go over the company with this beautiful buttercup. Come on, keep it going. World time, oh my God. That double thrower, that came out of nowhere, and it's time! Ce l'ha fatta Andre Roman a migliorare la sua run di prima, cambiando e elevando alcuni trick, aggiungendo più trick alle sue combo, combinazioni. Co mi k tomu řekneš? Co mi k tomu řekneš? Stálo lidi. Právě si postoupil do finále, ti říkám. Jsem postoupil do finále. To si postoupil do finále. Jo lidi, už je večer, ale povedlo se mi nemožný. V podstatě jsem si splnil svůj sen. Dostal jsem se na 5. místo, takže postupuju do finále a ozvu se vám zítra. Zítra máme ještě hodinový trénink a pak ještě v sobotu hodinu a půlový trénink. A tak, takže jsem v podstatě splnil sen, takže velká spokojenost a uvidíme, co se stane ve finále. Ahoj, jsem rád, že Ondra se dostal do finále.
Yeah. Takže tady jeden Němec se chystá právě udělat flare flat. Tak pojď, ale. Oh. Let's go. Let's go. Oh, let's go, let's go. Pojď. Let's see it. Let's go. Round number 2. Right here, right now. Wow, andiamo Andrei, un rider da super originali su questo downside heel, girando la tavola e manubrio contemporaneamente nello stesso salto, e adesso il robot super stiloso. Come on, Andre. Keep it going. You can see it going super fast on that volcano. Oh my God. 15 seconds left on the top wing, Andre. Wow, non uno, non due, ma 3 bar twist in quel flip, e adesso per lo steep back per double throw. 4, 3, 2, 1. Ladies and gentlemen, give it up for Andre Roman. Bravo, il nostro Andre Roman. Tak jo, takže čus, já už jsem v Praze a bohužel se mi nepovedlo natočit nějaký závěr v Římě, protože jsme neměli čas, oslavovali jsme dobrý výsledek, ale už jsem v Praze a chtěl bych říct vám jednu věc všem. Choďte si za svýma s náma, protože mně se povedlo být poprvé v životě na obrovském závodě ve finále. Nikdy bych nečekal, že by se mi to povedlo, ale stalo se to, takže choďte si za svýma s náma, všechno je možný a vidíme se u dalšího videa. Mějte se krásně. Čus.